Obejdete vrst při potoku a... Ano. A vy co, chcete přinést káču? A jenom víš pro všechno? Jo, jak se jmenuje? Kristýnka, sestřička se jmenuje jak? Nikolka, tak půjdete spolu, že? Budete plnit pohádkové úkoly. Kristýnka a Nikolka. Tak, taťkovi dáme lístečky, platí už dneska, slyšeli jste mě, že? Tady hřejný to zkrátit, jo? Si dáte. Vy jste už se těšili spolu. Tak Kristý, a tam máte 9 úkolů, 9 tam není, ale ty náležitý tady nejlepší, tam nejsou zapsaní. Budete podle té trasy a budete plnit úkoly a na konci máte skákací hra na párek rolí, jo? Neviděla jsi Černíčkovi drýskovi? Ko? Dáme. Nemáš kartičku? Jo, mít tohle kartičku. Ko? Prodáš to? Ahoj. Co? To některé děti rád to hodí. On to zvládneš? Jo. Které, no, to by tě zajímalo. Tak spáně. Ty roznáš prvnou to. On neřekl ani slovo. Ukaž prstečkem, keru. Oto, je tady stačí malé razítko, tady s bombónem. Tak, ale tady já už určitě, je tam to ráda. Vy máte už? Ty sám, no, nebo já to tady budu. Tak, chytit tu jednu rybičku. Tak, chytáš doma ty ryby. Dobrý, musí to dej, tak. To odhádnu. Tak. A dívej, zkusky ty drivičku, ne potapěči ani pneumatiku. No ještě do vrchu, tak. Toni, budeš skákat po těch vločkách, až si doskáčeš na tu nejbližší, tak se budeš trefovat do toho kibibru. Teď můžeš skákat. Super, ještě na to můžeš poslední, nebo to můžeš zkusit. Tak, jedna. Super, šikula, hoď, pojď si zjít, šikovná zběle, vem si tady vzad, pojď mi tady za ty dální zádko. Tady zadko. Prosím. No, skáč tak, ano, po vločkách, super, šikula. Perfektní. Bomba. Úžasné, pojď si pro lízátko, pojď, jak to říkou. Tady si jdeme. Hop, na konci, bravo Čáli. Máte někde kartičky? Pozdrav hezky. Dobrý den. Aničko, pozdrav. Čau. Dobrý den. Nám se ztratili muštičky a potřebovali jsme je pomoct najít. Tak si vybereš tak jednu tu sklenku. No. A hrábni. A snad ho najdeš. Tam někde schované. No, běž. No, tam mezi novinami. Je. Pojď. No, vidíš to, děkuju. Tak si jen za mě nukokino. A otoď se ještě na testu tam. Tak, hodní ti dá. Máme už razítko, už máme. A kdo mě řekne, co se tady děje? Děláme kočičky. A to jak? Jak se dělají kočičky? Jsou tam myši, které zvířátko běhá za myši a hodí. Kdo běhá za myši? Je mléčko.
cesta. Výborně, kočička. Kočička to dělá. A dívej, my tam máme dvě kočičky. Takovou velkou misku mléčka. Aby si to ty kočičky mohly vzít. Jo, jo, skvělá to to. A ty také naleješ ještě šičku mléko, tak jen sušičku. No, ale nesmí to moc vylej, aby kočičky měla. Ty pojď tam, můžete to stranit. Pojď, pojď. Pojď, pojď nalévat mléčko. Pojď nalévat, pojď. Jak se jmenuje? No, pěk! To si tam výzáko. Tady toto lízo. A tento chlapiček, jak se jmenuje? Tady mamince. Čekáš nám? To bude lepší. Tak, maminka ti pohleží, jo? Maxi, Maxíku. A nalel bys také koťátku. Výborně, no vy jste šikovní, vy jste výborní, vy jste výborní, vy jste výborní, vy jste výborní, koťátka už nebudu mět hlas, a jste Berťo. Co ty na to? Která je nejhezčí? No teda. Myšička. Tak. Tak Jiříku, dej mi koně. A už nám jdou další do pohádky. Perlu, jak jste sbírali ty perly. A jestli máte žízeň, tak si běžte napít vodě. Tam živé vody. Za chvilku budeš pít ve škole. Pěkně se napijte a dáme vám ji na cestu. Ale nemáme napití. Ale nemáte kofolu, děcku, školkovu. To teda nemáme. Ahoj, jak se jmenuješ? Ano, tak pojď za námi. Ale jak, tak by byla, jsem ho neviděla roky. A teď budeme lovit prstýnky, ano? Klepni si na korunka. Tak, a vidíš tam někde psajarek? Holky, ty zatrakty si položte tady. To máš budu nějaké děti. Holky, dajte tatránku. Poznáš, co tady máme, nějaký ptáčka? Napky nedáváme, tady se jenom prochází a dává se razítka. Dávají se razítka a my vás zkoušíme. A 99,9% nikdo nic neví. Ani rodičové, pozor, ani rodičové. No, co nám chodí po půdě? Co má svečinka na ruce? Kuna, ano. Jsme byli asi ve škole, že jo? Určitě, i ve školce. A i ve školce. Tak co, poznáš něco? Tak pojď, já se koukám. Tady máš. A jablíčko, páreček, jo? A tak ty pysky. Jo? Prosím.
A hlaste, jak se to pár? Jak chcete pár? Kečupem nebo to? Rukavice? Pojď. Tak, víš, to ještě na skákací hrát. To bylo hrát, ne?